Děkuji za slovo, vážené dámy, vážení pánové, vážení občané, kteří toto sledujete. My jsme tu dnes svědky poměrně děsivého koktejlu očerňování a nenávisti, aby si to pan Okamura mohl dát na Facebook, na YouTube, šíří tady nenávist a strach, přičemž cílem je samozřejmě budovat vydírací potenciál, aby za to něco dostal, když nebude obstruovat projednání návrhu zákonů této vlády. Zazněla tady celá řada různých nesmyslů a my samozřejmě k tomu se snažíme nevystupovat dlouze, protože tu máme schválený program a teď máme 12 hodin 30 minut a když se mají projednávat změny programu, tak tady posloucháme dlouhé projevy. A to skutečně k tomu není určeno a jsou to obstrukce. 3 hodiny tady blokujete standardní program. Standardní program schůze a jsou tady jenom vystoupení s přednostními právy a tak dále. Od pana Okamury z SPD. Já chci razantně odmítnout ty obvinění, to očerňování, které tady ze strany SPD zaznělo. Za prvé, koalice Pirátů a Starostů nedostala žádné peníze od neprůhledných vlastníků ze zahraničí. Takže nás s tím laskavě nespojujte. A jestli pro vás jsou tady, jestli tady mluvíte o nějakých funkcích ve vládě nebo já nevím kde, jako o korytách, tak si myslím, že to o vás vypovídá opravdu nehezké věci. Myslím si, že když tady má někdo vystupovat o financích politických stran, tak by to neměl být pan předseda Okamura, který svého času byl spojen s vyváděním peněz z Úsvitu přímé demokracie, a všechny ty peníze šly do firmy, která sídlila v chatrči a bydleli v ní bezdomovci. Tak to prosím, prostřednictvím paní předsedající, předložte to účetnictví Úsvitu. Kam šly ty peníze? 6 000 korun za hodinu se tam účtovalo. No tak to je víc, než se platí luxusním společnicím. Takže jestli tady někdo podvádí lidi tím, že tady šíří očerňování, opakuje nesmysly, tak ať si každý udělá sám svůj úsudek. Zloděj křičí, chyťte zloděje. Takže nikdy v této sněmovně nebude pan Okamura arbitrem toho, jestli Piráti plní program nebo neplní. Na to naši voliči nikdy nepřistoupí. My si tady nenecháme podsouvat nějaké falešné sliby. Náš pan místopředseda vlády Ivan Bartoš je ve vládě, protože získal preferenční hlasy, voliči si zvolili, koalice se sestavila a koalice získala většinu mandátů ve sněmovně. A určitě ho nikdo nebude tlačit k tomu, aby rezignoval na svůj mandát. Žádný takový slib jsme nikdy nedali, takže prosím, abyste nám to nepodsouvali, protože to jinak vypadá, že se jenom snažíte zbavit svého konkurenta, aby neměl mandát, který získal od voličů ve volbách díky preferenčním hlasům. To je základní pouto mezi politikem a voličem. Samozřejmě každý politik cítí odpovědnost vůči svým voličům. A Ivan Bartoš má tady docházku 97%, bere jeden plat, je to jedna uvolněná funkce, nejsou to žádné dvě uvolněné funkce a není to porušením žádného kodexu. Takže prosím vás, nedělejte prostřednictvím paní předsedající nebo neprostřednictvím z lidí blbce. Další věc. Kalousek. Tak se vraťme ke panu Kalouskovi. Pane Okamuro. No, tak kde jste byli, když tam byla ta nominace? Ne, byli jste to vy, opozice, kdo tam pana Kalouska chtěl nejvíc. V době, abyste měli na koho útočit, protože v době, kdy ta nominace byla známa, tak vy jste měli křičet, ale ne, vy jste byli sticha, vy jste se k tomu nějak nevyjadřili, vy jste se v tichu a někteří dokonce i nahlas modlili, aby tam pan Kalousek nastoupil, abyste měli laciný terč, do kterého budete střílet. Takže pan Kalousek je tam díky vám, hlavně díky vám. Gratuluju. To vy jste ho stvořili. A teď, abych reagoval na seznam těch zákonů, o kterých tady mluvil pan Okamura. No, my si to pamatujeme, předchozí volební období. To bylo legislativních zmetků od SPD. Jeden z nich jsme museli úplně celý přepsat a pak se s ním SPD pochlubilo ve svém časopise. Ale
Zákony se takhle dělat nedají, opravdu ne. Je tady hodnocení dopadů regulace, RIA. Hnutí ANO, které bylo ve vládě, tak už to zná. Ty zákony se musí zpracovat důkladně, meziresortní připomínkové řízení, musí to projít komisí pro hodnocení dopadů regulace, legislativní radou vlády a tak dále. To je řádný způsob, ke kterému se vláda Petra Fialy zavázala ve svém programovém prohlášení, a ten se budeme snažit neobcházet. Samozřejmě někdy není zbytí, znáte to, ale v drtivé většině případů ty zákony by měly skutečně procházet standardním procesem. Takže prosím, nevytýkejte vládní koalici, že tu nejsou zákony, když je tady standardní proces pro přípravu zákonu na vládě, a to, co už bylo připraveno za minulé vlády hnutím ANO, tady neprojednáváme kvůli tomu, že to tady dneska obstruujete. A poslední věc, která mě teda ale neuvěřitelně vytočila. Vy jste tady, prostřednictvím paní předsedající, reaguji na pana Okamuru, vy jste tady obvinil vládu, že nás chce zatáhnout do války. To je naprosto neuvěřitelný, nepřijatelný, odporný. Všichni ty lidi, jak tady jsou, vládní koalice, myslím si, že koalice, opozice, pokud chceme udělat něco dobrého pro tuto zemi, tak bychom si v takto zásadních věcech, kde pracujeme pro celý český národ, opravdu bychom měli táhnout za jeden pro vás. A já se ptám, já to považuji, toto obvinění, já považuji za hanebnost. A ptám se, komu to slouží? Komu to slouží, že někdo hází vinu za připravovanou agresi, jiného autoritářského státu, že ji hází na svoji zemi, na svoji vládu? Opravdu, pane Okamuro, vy jste se teď dopracoval do role užitečného pomocníka. Užitečného pomocníka agresoru, a je to právě ta vaše rétorika, která naopak prohlubuje to napětí, prohlubuje nedůvěru a zhoršuje schopnost naší země jednotně obstát proti tomu tlaku, který tady je. Takže já vás žádám, abyste takovýmto hanebným způsobem vládu a kohokoliv jiného v této poslanecké sněmovně, abyste nikoho neobvinoval z toho, že chce tuto zemi vtáhnout do války. To je naprosto nepřijatelné. Děkuji za pozornost.